Dobrý den, dámy a pánové, kluci a děvčata, víte, co nový oběda. Jdu opět na autobus. Mi přišlo, že natáčím furt zem, tak natočím trošku nebe. Proč ne, že? Tam je něco oranžového. Mrkev. Bože, jde se podívat. To mrkev. Čekáme na autobus, no skvělý. 65. Bývám. Ach, ty Rosalko, běda. Vstoupila z autobusu a jdu domů. Takže pak vám ukážu, jak jsem jakože vyzvednu Lory z domu a půjdeme na procházku, tak sledujte.